autobusu stanice Oslo Central Station. Ano, slyšíte dobře, Oslo Central Station, speciální motorový elektrický vlak společnosti Norges Statsbaner Krucinál. Ta moja výslovnost Norges Statsbaner, teda Norges Statsbaner ve směru Lillehammer, Dombasa an Dalsnes. Nepřijede, protože má přijet na sté nástupiště, ale tady máme jenom asi od oka, jak tak koukám, 20 peronů, kdo spěchá, ať jo jde pěšky nebo jede autobusem. Děkujeme za pochopení, tutu. I vážení cestující, osobní vlak číslo 5555. Společnosti Arriva vlaky ze směru Velké Karlovice, Velké Karlovice zastávka, Karolinka, a dál už to určitě víte, nepřijede z toho důvodu, že si chtěl zazávodit s autem Krucifix. Tady teď foukl vítr, tady v těch papírech já mám strašný bordel a už to mám, vlak si chtěl zazávodit s autem a proto se rozjel na maximální rychlost, projeli všechny ty zastávky po trase a koho by to zajímalo, tak ta honička skončila až ve stanici Narvik na severu Norska, kde vlak spadl do moře. Hlášení o zpoždění, rychlík číslo, to si zjištěte sami ze stanice Islamabad směr Praha. Hlavně nedráždi, nepřijede, protože je vlak řazen s vozů řady M131. Hurvínek, strojvedoucí z Pejbla, průvodčí Mánička, vlak je spožděn z důvodu zničení vlaku teroristy ve stanici Kábul, kdo spěchá, ať jo jde pěšky, tutu pápa.